Už jen hodiny zbývají do startu oprav, které se na dlouhou dobu stanou dopravním strašákem pro celou Prahu i okolí. Kvůli nutné rekonstrukci se uzavře část Barrandovského mostu a zdržení bude velké. Odborníci ale varují, že kolony se mohou rychle rozšířit i do dalších částí Prahy. Společně s vládní opozicí pak kritizují načasování celého projektu. Některé nedodělané pražské tahy teď prý budou řidičům chybět. Jezdím vlastně každý den po D4, už teď přijíždím do Prahy před 8 hodinou a je to plný. Já si radši přistanu a pojedu brzo ráno, abych projel ještě snad v pohodě. Zkoušku nervů postoupili řidiči už dnes. Zavřela se totiž nájezdová rampa ze Strakonické ulice, což zavinilo několika kilometrové kolony. To je báječný. Jo. Strakonická, to je Barandák. Super. A co zítra? Jaký to bude? Zítra jdu přes Komořany, tak je mi to jedno. Nemám to ráda. Největší dopravní zácpy se dají očekávat v prvních 14 dnech v dobách dopravních špiček. A nelze očekávat nic jiného než katastrofu. My jsme testovali v pátek, jeli jsme dvě trasy, jedna přes tunely, druhé po obchvatu Prahy. Ukázalo se, že přes tunely to bylo zhruba o 10 až 15 minut rychlejší. Po okruhu tak byla asi zřejmě komfortnější, ale byla delší. Už včera silničáři vyznačili dopravní omezení, které řidiče čeká. No a dnes na most najela těžká technika, tedy stroje, frézy, sklápěče a bagry. V pondělí začne frézování vozovek, a to jak na samotném mostě, tak na rampě ze Strakonické, a ve středu tak začne bourání rampy ze Strakonické. Opozice ale vedení města vytýká, že nezajistilo dostatečně objízdné trasy v okolí mostu. Barrandovský most je tak klíčová dopravní tepna, že má smysl ji opravovat v momentě, kdy všechny ostatní věci budou fungovat plnohodnotně. Odborníci kritizují například nedodělaný okruh, po kterém by se uzel mohl objíždět. Druhá věc, určitě měly být hotové nějaké parkovací prostory, kam přijede ten motorista a pak pokračuje hromadnou městskou dopravu. Rekonstrukce mostu potrvá po částech 4 roky. Letošní opravy skončí na konci letních prázdnin. Jan Krejsa a Karel Zítka, CNN Prima News.